Předseda poslanecké sněmovny Jan Hamáček navštívil pražské gymnázium Postupická, a to především kvůli besedě se studenty, zhruba 50 mladých lidí ve třídě, a téma zahraniční politika, Evropská unie, NATO nebo uprchlická krize. Je to pražská škola, to znamená, čekal jsem, že ta diskuze nebude úplně jednoduchá pro představitele sociální demokracie, ale musím říci, že mě studenti velmi příjemně překvapili. Podobných besed se předseda sněmovny účastní pravidelně. Právě studenti mají často velký zájem o politiku, mají vlastní názory a nebojí se konfrontace. Já jsem se dozvěděl strašně moc nových věcí od pana poslance a nevím, připadá mi, že je to strašně chytrý člověk. Já si myslím, že moje očekávání to splnilo, nebo myslím si, že se řešily témata asi blízký nám, takže jsem se toho dozvěděla jsem se, co jsem chtěla, nebo asi i témata, ke kterým máme i my mladí, nebo jako naše generace, ke kterým máme co říct, takže si myslím, že očekávání splnilo. Mně se líbil názor pana předsedy na uprchlickou krizi, že neměl žádný kontroverzní názor na to. Líbil se mi ten jeho postoj, jak by to vůbec celý řešil. Kromě tradičních témat došla řeč i na tolik diskutovaný zákaz kouření v restauracích. Stejně jako společnost se ani studenti nedokázali shodnout. Já si myslím, že ta současná regulace také je dostatečná, nicméně chápu i některé argumenty ministerstva zdravotnictví a uvidím, jak bude probíhat jednání ve sněmovně a jaký bude ten výsledný kompromis. Desítky otázek, desítky odpovědí, beseda trvala skoro hodinu a půl. Pro Jana Hamáčka je tohle způsob, jak získat zpětnou vazbu pro každodenní práci ve sněmovně.